Takže, vážení přátelé, slyšíme se i vzadu. Jsem slyšet i vzadu. Takže bych poprosil jako absolutní ticho, akustika nám fakt nepřeje, takže teď po nějakou hodinu a půl by bylo dobré jako veškeré šustění bombónů, jako pytlíků a všeho jako zmírnit na minimum. Když se tady vykecám, tak možná 2. Takže bohužel jako celá produkce už začíná malým faux pas, protože řeč, kterou jsem si připravoval několik bezestých nocí, jsem zapomněl na pracovním stole a místo toho tady mám výkaz prací z ukrajinských zaměstnanců. Takže číst, proč Sergej Bulkov nepřišel 4 hodiny do práce, vám tady nebudu, že jo? Takže to musím říct z patra, takže když tak mě omluvte jako za nějaké zádrhely. Takže úvodem bych chtěl jenom poznamenat, že tento projekt v malých křečích jako vznikal přes rok a půl a konečně nastal rok R, měsíc M, den D, zvuk, hodinu už jsme trošku prošvihli, ale nevadí. Tady to ještě trošku vazbí, ale já to překřičím jako. Takže konečně nadešla ta chvíle, kdy po velice velkých porodních bolestech jsme se rozhodli uvést naši divadelní hru, která vznikala v temnu, zimě a zatuchlosti různých sklepů. No tu rychtu bych zatím jako taky a jenom předesílám, že se může stát, jako, že ten porod té naší hry je možná předčasnej a místo jako krásného růžujícího se děcka to bude trošku defektní embryo, takže bych poprosil jako o spoustu schovívavosti. Defektní jsou v pohovu. Dále bych chtěl nějak, aby vám to všem bylo jistý, jako neděláme to pro nějakou českou divadelní kritiku, která se schází v kavárně Slávie, ale děláme to pro sebe a děláme to pro vás. A kvůli tomu, aby se rozšířily nějaké aktivity, které se dějou prostě na naší scéně, takže ten amatérismus je tam zcela zřetelný. Jako. V poslední řadě bych chtěl poděkovat Krosu, že nám vůbec umožnili, a to zdarma, a dokonce nám dali 2 litry malinovky za to, že tady tu produkci dneska děláme. Dále bych chtěl poděkovat Paprikovi, který nám opatřil vizualizaci a ozvučení tohoto dnešního jako pokusu o divadlo. A pak ještě bych chtěl pouze poznamenat, že kdyby někdo měl pocit, že se vzhlíží v postavách, které tady budou vystupovat, tak je to čistě náhodný. A pokud ten pocit bude fakt nutkavej, tak to bude asi malý vymázlo. Jako, no. Takže tímto vítám jako všechny příznivce jako kultury, všechny kamarády známí a jak vidím tento naplněný sál, jako taky spoustu zástupců České obce rychtářské. A víceméně už se blížíme k vypuknutí jako samotného děje, takže já odcházím ze scény a divadlo začíná. Tíha. Tyjo, Kristýno, kolikrát ti mám říkat, že tohleto všecko se do mý káry nevejde? Do tvý káry? Já jsem myslela, že jsi vyškemrala od fotra možná tak na víkend. Aha, slečinka je chytrák rádio, co? Hele, tak aby bylo jasno, tady to šéfuju já, jasný? Tak, jo. Teďka musíme vyřešit, jak tohleto všecko dostane do káry. No. Prosím tě, řekni mi, co je tohleto za balík? No, tohle zrovna to je ten nafukovací člun, jak jsme dostali od našich klánoců. Přece jsme si slíbili, že ho v létě vyzkoušíme, ne? Ježišmarja!
Do pytle, tyjo, nejdem k vašim na chatu, tyjo, to bude drsná akce, tam budou všude smažky a policajti. To není výlet na Orion Hall. Ale přece jsme si říkali, že ho vyzkoušíme ještě před těma probošťákama, ne? Ne. Tohle prostě letí, je ti to jasný. Tak, tyjo. Teď mi řekni, co je prosím tě tohle za balík? Co to je? No, co to je za balík tohle? Jo, já už vím, to je přece ta pikniková souprava, jak jsme vyhráli soutěži na rádiu Pompom. Přece jsme si říkali, že si uděláme ty pikantní klobásky z globáček. Ježišmarja, klobásky, ty blbko! Tohle bude hustý. Nejedem k vašim na chatu, už jsem ti to říkal jednou. Hele, Emile, já u tebe nejsem žádná blbka. Ty jsi sebou měl vzít nějakou kravičku tamhle z Karlovek. A kde jsem tě asi zbalil? No, sice si mi poprvé strčil ruku do kalhoty v Karlovkách, ale to neznamená, že se ke mně můžeš chodit jako k nějaký kikyně, ne? Hele. Tohle letí taky. A tohle tu snad bylo postěhování, ne? Hele, Emile, to je moje kosmetická souprava od Margaret Astor. To je kosmetika maskérů filmových hvězd. A co v tom krámu je? No, vzala jsem jenom to nejpodstatnější. Kulmováč, prodlužovačku na řasy a moje oblíbený masážní křesílko. Tak tohle se do mý káry nevejde. Ne, jenom přes moji mrtvolu. Tohle prostě nejede. Emile, bez toho já nemůžu jít do přírody. Ale může. A ty už nechceš, aby byla hezká? Mně stačí, že si ji holíš. A navíc, tady to šéfu já, jasný? Tam je auta, ale... Ledu! Hele, tamhle jde Veronika od nás z práce. To jak jsme jí slíbili, že ji svezeme. Ty vole, co to si jde za soudcím? Světe, na mě do Forda nepáchne, až mě potáhne. Já jsem mimo. Tak ty vole, ty si to žebradlo ani nesudavej domů, protože v té lékárně prostě nejedeš, vole. Nejedeš, vole. Co blázníš, Kémo? Vždyť já jsem menší než milimetr cíga. A v tomhle nemám nic jiného než 2 startky. Ty vole, i kdybys byl hubenek a neutická broucka, tak v té lékárně prostě nejedeš, je ti to jasný, vole. Protože tady to šéfuju já, jasný. A ty víš, že ta nehorázná rychta letos bude. No, počkej, no to ale přece ještě neví nikdo, ne? Hele, brácho. Můj kámoš, co jezdí s kastrolama, mi to náhodou řek. I kdybys jezdil s papiňákama, vole, tak se nesvezeš, vole. Nesvezeš, vole. Ale Emilku, teď my přece opravdu nevíme, kde to vůbec bude. Tak by nám tady kámoš Kastrol mohl poradit, když to ví. Co? No tak teda dobře. Ale co ty? Jsi zase ozvala, slečna Samaritánka se ozvala, co? Hele, ale když bude moc těžký, tak jedeš vlakem ty, je ti to jasný? Že tady to šéfuju já. Nasedat.
Ty lidi, já už jsem tak hrozně nervózní. Už se těším na ten krutý tu komáru. Cože, tam budou komáři? Aj Milku, my jsme zapomněli ten elektrický odpuzovač hmyzu. Co? On myslí asi jeden sound systém. Jo, ono tam bude sauna. To jsem nevěděla, tak to bych si byla vzala víc osušek. Koukám, že bych tu cestu asi nerozjetou neskous. Ale naštěstí jsem teď pokoupil v Kameni 2 fér marocký gekony. Tyjo, gekony, normálně, můj bratránek, ten měl zase chameleona. A jednou jsem u něj spala po párty v Karlovkách a on přede mnou měnil barvy. A normálně já jsem myslela, že jsem chytla flashback. Prosím tě, Kristýno, zavři už tu klapačku. A už to třeba tady pan Castro by nám aspoň mohl říct, kam vlastně máme jet, co? No jasně, No. to čekuju s kámošema. No, A nemáš náhodou mobilsona, já teď nemám kréďo, víš. jsi posral, ne, ty vole? Tak ale dělej, vole. To dlouho netrvá, vole. Čau ne, Enzo, bimbo. Hele, nevíš, kam máme jet? Cože? Jaká infolajna? Jo, takhle, dobrý, díky, čau. Já zkusím infolinku, jo. Ale tam mi to nikdo nebere. A já mám ještě jednoho kámoše, jo. Tak ale dělej, vole. To není možný, vole. No, nazdar, Franto, bimbo. Hele, tak kudy? Jo, v novinách to psali, jo. No, Mladá fronta. Tu teď asi tady nepokoupím nikde. Okolí Brna, jo. Dobrý, díky, čau. Tak otoč to na Brno, prej to bude tam. Tak ty vole, na Brno, OK, vole. Ale jestli to je nějaká kachna, vole, tak to Béňo cáluješ ty, je ti to jasný, vole, že tady, tak tu šéfuju já. Jasný. Hele, moji kámoši říkali, že to bude spíš na západ, jako kolem Plzně, jo. Ale ne, ti povídám, ten kámoš, co jsem ti teďka mluvil a co jezdí s kastrolama. Říkal, je to na Tuty, bude na Moravě. Hele, a jako, nemohli jste se podívat cestou někde na plakáty, že? Nevím teda, ale myslím, že jet na Moravu, to je fakt blbost. Jo. Ti povídám, otoč to na Brno už. Já jsem vám svý řekla k tomu. No tak asi na to Brno ne, když tady ten kámoš Castro říká, tak on asi ví, když na to jezdí 3krát týdně. Hlavně vypadá, že chodil se neskáčkama do jeslí, co? To je jaký, že známe neskáčka. Já občas volám tam bedny, ne? Mám od nich taky krutou tu nášivku tady. Ukáž? Jo. Ty jo, to je jenom leták, hele. A on se ti odlupuje, on ti spadne. Jo. No tak nevím. já si ubalím toho špeka, ne? Ať se práší za kočárem, co? Hele, jsi posral, ne, ty v té lékárně se hulit nebude, vole. Nebo jsi propál podtahy, vole. Ale Emilku, my si dáme pozor, uvidíš. Co? Jsi propálili podtahy, chápeš to? Já jsem četla v Kosmopolitanu, že to uvolňuje. To jako přijde sem jako málo uvolněný, nebo co? Ne, já jsem myslela, že se potom uvolníme spolu, víš, až tam přijedeme. No tak dobře, ale ty bacha na ty potahy, vole, nebo si to zacáluješ, vole, ti to jasný? Jasný. Tady to šéfuju já, vole, jasný. To je modílek tohleto. Fér. Tyjo, mě potom tak nějak brnějí nohy. A nebrní ti taky něco jiného, když jsi ty tak uvolněná, co? Hele, Hadej, dej si bacha, vole, počkej si tam na nějakou špindíru, vole, bude jich tam spousta, vole. Jak jako špindíru? Špindíru, vole. Ty si jako myslíš?
že když máš nějaký vyvoněný hadry, že jsi jako hustý, jo. Počkej, až vlezneš pejpra, přiválí se někde v bahně, vole. Tak si povíme, jestli jsou lepší moje maskáče nebo tvoje homogatě s lampasama. Co jsi to řekl, vole? Jsi posral, ne, vole? Ty vole, tebe, ty vole. Ty ho schytáš, vole, ti říkám, vole. Hele, nechte Nesejmu, toho, vole. oba dva, už ty řiď. Ale... Fakt, já zkusím radši tu infolajnu, ne, znova. Čurák, vole. Takže akce bude u vesnice Koule, blízko Plzně. Cože? Plzeň, bimbo, ty vyhulený kokoté, vole. Ty vole, já to říkal, vole, tak to Béňo, to si zacáluješ, vole, je ti to jasný, vole. To Béňo, si zacáluješ, vole. Ale to je asi nějaký omyl, ne? Víš co, to jenom šištémáci kalej vodu, aby venka nevěděli. Minule taky říkali, že to bude na Letný. Ale Bimbo, ty už drž hubu. Do Plzně jsem teda přes Jihlavu ještě nejela. Vole. Já taky ne, vole. Béňo, budeš cálovat, vole, je ti to jasný, vole. Budeš, vole. Že jak jako, že budu platit Béňo? To jsem myslel, že zaplatí tvůj fotřík, víš co? A mám jenom 5 kilo a to máš kouli, dekla a flaška vodky. Tak to se ještě uvidí, mladý, vole, to se ještě uvidí, vole. Ty krávo, tak už jsme tady. Ty vole, tady je lidí, kam to mám píchnout? No rovnou Vendowne, hardcore! Počkej, vole, a co ty prachy za to, Béňo, kokote? Mý fríkemo, sejdeme soupeře! Teču. No Emile, ty ho necháš utíct, takhle si na tu Ibizu v životě nenašetříme. Ty vole, tohle ty prachy sejmu, kdyby se schoval v basáku, vole. Hele, a můžeme si u tebe aspoň nechat věci v té tvý epesníkáře? Ha, syn tě. Tahle ta kára je nedobytná, jako rozkrok tady Kristýny. To je jako, kdyby si to dal do šatny v Roxy, víš co? Nedobytný. No problém. Super, tak já myslím, že si to užijete. Mějte se, tkáme se. Čus. Čau. Tak co? Dobrý. A vyšel nějaký ty drogy, ne? Kámoši říkali, že to tady je jednodušší než nedělní nákup vypáči. Ale Emilku, nebudeš pryč dlouho, že ne? Prosím tě, budu zpátky dřív, než řekneš dvojitýho číze s kolou. Tak se měj, kočko. Čau. Teda, tyjo. Jsem fakt nečekal, tyjo. Ale nečekal jsem, že tady bude tolik kinderů, tyjo. Málo přísný, jsem s tou úplně mimo, tyjo, jsem si jim pořád pokalit. Pokalíme, ne, kámo? Čau, Mando! Čau, vás tu vidím, tyjo. Hrozná cesta, tyjo. Fakt, jo. Jsem fakt nechutně trpěl s nějakýma šamponama v káře. Úplně největší oser. Jsem si nemohl dát ani brko. Ale zase jsem to zatáhl dřív, než po mě chtěli zaplatit Béňo. Ty vole, tak je to je krutý, ty vole. Hele, ale co když tady ty týpky potkáš? Ale jak se vrátí zpátky? Co ne? Je se střelím, vole. Jsem chodil na kung fu. Kecáš, vole, fakt jo, na kung fu jsem nevěděl, že jsi takovýhle husťák. A jak dlouho jsi to dělal? No, 14 dní, no. A zase jsem se naučil ty nejúžší triky. Něco předvedu. Co, neplácím? Což je nabít? Kamaráde, jsem sem přijel, abych se tady pořádně svetoval, oklátil nějaký roštinky a spáchal bodou vole, Rita! Ale ty jsi sebou převezl nějaký matroš, jo? Ale to bys nám nějaký mohl střelit, ne? Ale, prober se z té diskotéky, kamaráde, tady jsi na čikteku, vole. Tady seženeš od kohokoliv, cokoliv. Co, třeba ke s kastrolama. Tak s ním jezdí týpek, ten se říká kyselinář, ne? A ten prodává tripy doma ve vaně, jenom je dělá, jo. Králo, tak to je moc hustý. Počkej, to bys nám od něj něco mohl sehnat, ne?
Ale kámo, tady si jde každý asi vlastně písečku, víš co? Si něco sežeň sám, ne? A nech se obložit, je tu spousta směčkařů. Ale kámo, tak nám aspoň poraď, víš co? My jsme tady letos poprví, aby nás nikdo nenapálil. A víš co? Tady to chodí tak, že se nesmíš vyjet úplně do straček, víš co? Prostě, říkáme my, bej husté republice. Víš co? To pak končíš. A pak se taky dávají bacha na divný týpky. To jsou tajný, víš co? Ale ty poznáš jednoduše. Jen tak 45, bílý tenisky, vypadá krevizor metru. A pak kamaráde, tady je spousta nadržených roštěnek, svetovaných, takže když ti řekne, že tě chce, tak do toho hodí, protože tohle je jediná příležitost v roce, To je fakt hrozně hustý, ale počkej, ale odkud to jako všechno znáš? Máme chatu pár kláků do Stomici. Jsem byl malý, jak jsem jezdil s mámou na nosiči v roce 97 na Čektechu. Ty vole, jdeš takovýhle old school, jo? Ty seš málo přísnej. To víš, mám to na háku. A to ještě jezdím s Kastelama. Mám od nich tuhle hustou přísnou nášivku. Ty král, tak to je největší krutost, ale počkej bacha, tady si ti to trochu odlepuje, aby ti to nespadlo, že budeš řádit v kotle, vole. Ale ty si spíš jídej, když šiltovka nespadne do ksichtu. Protože my přísňáci ji nosíme furt 23 stupňů. Jak jako 23 stupňů? A proč 23? Kémově u nás na sídláku se tady teďka systém bed na 23, ale proč 23? Proč? Proč? No, to je asi posvátný číslo, ne? A proč? Proč jako? No hele, tenkrát, když ty Anglii zakázali tu free scénu, víš co? Tak tam zrovna bylo 23 sound systém. No, a ty museli prostě utíct a ty donesli to free teklo k nám, víš co, proto 23. Ty máš takhle naštudovaný, jo? Ale ještě mě čeká taky to nakupování, víš co, nemám čas se zahazovat s takovýma tojema. Tak zatím ču. Co nás myslíš, kámo? Co nás máš? My jsme přísňáci ze Studulek. Víme o co to? Sto, 200, 250, 150, 300, 350, jsem to skončil. Tak znova. 200. Čau! Hele, ty jsi ten kyselinář, co mi minul na těch kastrolech právě ty papíry, co? Ale neříkej mi tady kyselinář, já jsem Menca, víš co? No. Tady všude jsou tajný, už jsem jich myslím pár potkal. No, já si tě radši pročekuju. Ale ty asi fakt tajný nejseš. Ale neměl bys zase ty hustý papíry s těma prasátkama, co jsi měl minule. To je fakt dobrý. Ale no, ty samý tady zrovna nemám, ale víš co, mám doma Fair Laborku, jsem vyrestoval u mě v Kumbále. No ale asi mi trošičku jela ruka, jsou trošičku ostřejší. To je fér, víš co? Radši víc než míň, o to žádná. Ale tak já tady mám 5 kilko, nedal bys mi třeba 3 ty papíry. Ale tak za to 5 kilo si tě koupit tolu jen do drogérky. Já dělám ve velkým. Ale tak třeba nějaký 2 menší z kraje aspoň, já ti dám 4 kilka, víš co? Nechám si klečku na vodku. No, tak ti dám dobře nějaký 2 z kraje, ale za to 5 kilo. Ale víš co, já se znám s kastrolama, jim tahám bedny, ne? By mohla být nějaká protekce, víš co? Mám od nich tuhle hustou přísnou nášivku. Ale si to nějak odlepuje tady. Nedrží. No, to jsi to ty, já ti jak ty 2 a dej mi ty usentaný 4 kila. Fér? No, jsou pěkně malý, jo.
Ale... No tak to ti dám ještě jednu radu teda. Ale dostal jsem echo od kámošů, co to tady jako jedou taky, jo. Že jsou tady tajný fakt jako, jo. Ale bacha, vede jeden týpek, takový teplákový soupravy Adidas. Takový má agilovaný čírok, se na něj jde bacha. Já se s těma louzrama zázu. A založím ty papery. Hey, bist du noch in Ordnung? Wach auf, steh auf. Ja, šole! Co blbneš? Si to se mnou chceš rozdat nebo co? Ja, ich will dir nur helfen, also... Cože? Was ist? Ist okay? Co to máš, vole? Chceš mrdat nebo co? Mrdat? Was ist das? Ich verstehe nicht. Mrdat ne, asi... Že tě tam mrazím, ne? Na čekteku to užijem, ne? Jsem ostrej. No, jsi taky ostrá. Do you speak English? Sprichst du Deutsch? No, ale já se nerozumím. Ich verstehe gar nichts. Nerozumíš, hej? Já jsem Bimbo. Marlen. Du bist Czech? Jo, to. Čech jak Polenovíč. My jsme tady Češi jaký sami přísňáci, víš co? Talíme, víš? Plátíme roštěnky, děkujeme, víš? Ty jsi Germany? Ja, aus Deutschland, aus Berlin. Mit meinem Soundsystem hier. Soundsystem, jo? To je hustý házet z Castellana, víš to? Dáme rychty, žrubí ilegály. A od nich tuhle hustou příšnou nášivku, tady. Cool. No víš, je to tady máme rozvětý jako, víš? Sex, drogy, techno, víš? A jede. Ja, und was ist passiert? Warum liegst du hier? Was ist passiert? Problem? Jako proč jsem jako ležel, jo? No já jsem založil ty 2 krutý papery, víš co? A vůbec jsem to nevydejchal. LSD? LSD? No. Oh Gott, und bist du nicht... Ach, 2 Jahre. Ja. Aber bist du nicht so jung dafür? Wie alt bist du? Wie alt, jak starý? Jako kolik mi je, jo? No... Co jsem nejstarší z naší bandy přísňáků? Už mi bude 17. Takhle. Takhle. 17. So jung, ja? Das ist normal auf Party hier, so? Drogen? Jo. Tady kalíme, dokud nepadneme, víš? Hej, ale my klátíme roštěnky, víš? To je základka, Sex, víš? Sex, so jung, ja? No. Und das ist normal auf Partys Sex, ja? No jasně. Und du?
Nakazy nemá, ne? Ural? No, a jednou, víš co, staré už odjeli. Prázdná chata, malá nekázeň, tak se tam jeli. Ja, Achtung, ihr sehr stark, ja. Děkuji. Ja, ich weiß, tschechisch, ja. Jsme šli do hospody. A víš co, tam byla nějaká jedna bydlačka, tak jsme jí jako vzali sebou na tu chatu, viď? A já jsem jí zbálil, jako nejstarší. Tak jsme se tam jako ošahávali, viď? Pak jsme se začali líbat. Pak jsem usnul. Naja, aber ich verstehe gar nichts, also. Ja, nerozumět. Was machen wir? Willst du einen Joint rauchen? Jo, joint je fair, to jo, jako. No. Dann komm in meinen Bus, der Mercedes dort. Ty vole, to je větší než Miguelova kára, tohle. Ja, ich weiß. Ja, komm. Já nevím, víš. Aber hab keine Angst, da komm. Já zase se tolik neznáme, víš, a tamhle u kydleteku mám s kamarádama sraz, víš co. Oh, komm. Na malé. Ja, na so kleine. Okay. Oni tam říkají už. Sakryš, kde je ten Emil? Já už tady stojím snad 3 hodiny a ten Emil se pořád nevrací. Kdyby aspoň tady ta kára nebyla zamčená, tak bych si vzala něco k jídlu, ale takhle. Ale víš, jak se setmělo, už začíná být pořádná zima. Co to je, poskakuješ? Nějaká přešlehá? Co bych tě teda chtěla vidět, kdybys tady stál 3 hodiny v takovýchhle šatičkách? Jo, panice, je zima jako. No tak no. Víš jak, jo, čím ti to je fajn, on říká ne. Víš jak. Cože? Jako, ty si myslíš, že se do takovýhodle umaštěnýho, roztranýho hadru jako navlíknu? Jako tohleto, to mi nebude ani ladit k mým návlekům. Ale víš co, tak si tady najdi nějaký butik, tamhle jich je spousta, něco si hezky kup na sebe, čau. Ne, počkej, možná, že na chvíli bych si to půjčit mohla, protože už mi je fakt pěkná kosa. No vidíš, tak. To je mládež dneska, co to jezdí na akce, ty. Nic na sobě nemá, ty. Fuj. Ach jo. Ty jo, to je šampoň. Hele, a co jako ty vůbec tady na tom CzechTechu vlastně děláš? No jako já, jo. Ty no. No ne, musím obejít systémy a zkontrolovat, jestli jim strobáče dobře blikají, ne? To je hrozně důležitý. Aha. No jo. Takže jako ty to tady všechno šéfuješ teda. Ale ne, jako tady to nikdo nešéfuje, to je prostě freak Alba, ne? Prostě pohoda, jako, jo, to je dílo. Ne, teďka jdu tamhle k fekálům, ke kámošům na bar, na pivko, víš jak. Fuj, fekál! Teda tak to u nás u babičky, tam když váželi prasečák, to byl takový smrad, jako když můj Emil přijde domů nadranej z párty. To samý. A co jako Emil, to je nějaký tvůj kolík, nebo co to je? No? A kde teďka jako je, nebo co? No, víš, on šel kupovat takový ty věci, takový. Jako Smážo šel nakupovat. No Smážo, šamponek, šel na bar. To jak dlouho, že je pryč 3 hodiny, jo? No. Tak to asi nakoupil moc dobře. Ale ty na minulém CzechTechu
jako ne, nějaký takovýhle tyjo šampónek přetuněnej, si zašel na bar na kolu a našli ho za 3 dny v krmelce jak bábí srny. To teda ne, to by můj Emilek nikdy neudělal. To on je hrozně zodpovědný a on za chvíli přijde, uvidíš. Zodpovědný, jo, no tak tyjo. Ale tak víš co, no tak si tady na ně čekaj, já jdu tady ke kámošům, tyjo, co se tady nebude jako, tyjo, cože, jako to je moc. Šampóni si vyjeli na kalbuse. No a tyjo, ale jako bacha jsou to je fakt jako divný týpci, víš co, jako takový bandičky, nějaký bezdomovců, jak se na to dávají bacha, čau. No tak počkej, možná, že bych mohla jít kousek s tebou, protože třeba cestou Emila někde potkáme. Ale pojď, no. To pivko jsou chcánky, co? No hele, spíš jako... O čem to tady na tom čekteku jako vůbec je, jako... Jako o čem, jo? No. No a to ti klidně povím, že jo? To není žádný tajemství. Ale prostě normálně, víš co, udělal jsem meeting place, ne? Všichni tam na ostro najedou. Káry, aparatury, všechno najednou, ne? A prostě nikdo neví. A prostě najednou se řekne, jede se. A hustě. A normálně se všechno přijede na louku, vybalí se to bleskově. Benga netuší samozřejmě. A prostě víš co, aparatury, všechno se to musí dát do cajku, vyladit, strobáče vyladit, ty jsou důležitý. Potom ty víš co, bary ne, hnedka se musí narazit pípy a už se jede od začátku. No a potom ty víš co, třeba dekorace, plachty a tak, ne? Hele, a proč je tamhle ten týpek do lesa s lopatkou? Jo, myslíš jo. No, proč je do lesa s lopatkou? Ale ty nemáš lopatku? Ty ona jede na akci, nemá lopatku. No co? To je moc, to je mládež tohle, ty. To za našich časů to bylo. Co, no co? No ne, prostě lopatku ne, jdeš prostě do lesa, potřebuješ vykonat nějakou potřebu, jo. A prostě vidíš, já nevím, tam třeba nějaký šamponek komatí, vemeš lopatku, šup, zkrátíš mu to. Ale to je přece strašlivě drsný, ne? Ale jsi myslel, jdeš na jako garden party nebo co? Toho svého miláky vůbec už nemusíš najít, jo. To mýho Emilka, ty se vůbec nenaváží, protože on to tady všechno šéfuje, jasný? No, tak to určitě. A taky tady má tlustou Kláru, víš, jak jsem u ní stála. To je Fordka, to je největší novinka. Fotky, to jsou hovnokáry. Na akci, Merkla, jedině Merkla. Dobrá, co se budem stát. Ne, prostě, hele, chápeš, Merkl, 20 let jede, ne, prostě superkára, nerezne to vůbec. Najdeš na tom 2 mega a vůbec to nepoznáš, ne. Motor, nezničitelný, bude ostrý motor, ne, ty 80. Ty vole. No a prostě dozadu, víš co, tyjo, tam narveš složený vrtulník, jako. Bude v pohodě, no. Kára, vole, na no a to jedeš ve městě, ne? A potřebuješ vybrat zatáčku rychle, vole. A on to má raid, to vytočíš, vole. Ale raid, to znám. To dávali v telce, to je takový to na komáry, že jo? Ježiš, to, co mají všichni mladí s komárama. Ne, komáři jsou tamhle vzadu za análama, tam taky dojdeme. Análové! To je to tady až takhle rozjetý. No, je to tak rozjetý, že to je který vůbec se dobrzděj, jo. Jak tam leží před těma bednama. Ten už je asi pěkně nalitej, co? Ne, to je Luďa od nás ze sídláku, ze Stodulek, tady v cajku. Koukám, že mu už nabíjá květáček, no tak trochu A hele, květáček, to znám. To jsme měli teďka nedávno v jídelně, to mám ráda. Ale tohle to mi to teda nedělalo. A ne, to je květák jako květák, ne. Prostě jako veterinární anestetikum, ne. Anestetikum? Má takový trošku jako psychodelický účinky, víš jak? Psychodelický účinky? No, jako si to vemeš a pak jedeš, no. Ale víš jak ne, ono už dneska málo kdo ví, jak to s těma psychodelikama bylo. Všechno to vymyslel ten Hoffman, ne? Hoffman? To byl hustý týpek. Prostě sušel na kole a vymyslel to všechno, ne? No a potom, že jo, přišli prostě všichni ty vojáci a tajný a všechno, že jo, to testovali jak zběsilí. A pak ty hippíci, to byli kémové, ty si to dávali, ty jo. No
a potom tyho přišly, že jo, takový ty různý, jo, taky ty bandičky, ne, a fakt jako hustota. Ale málo kdo ví, že už starý májové si to dávali. Už starý májové? No to si píš, ty jo. Hele, a co teprve Old Shatterhand? To je teprve drsnej týpek. Ty jsi se nějakého dekla založila, ne? To jsou kuci, ty vole. Jakýho jako dekla? Jako co to jako je? Ne, jako máš prostě kulatý nebo hranatý, ne? Kulatý nebo hranatý? No ne, fofrprák, čáry, kedru, ne, a to je hnus a já nevím, penzí sůl, jo, kladky, gabu, balony, bombičky, štroncly, gekony, si jede. Hele, gekony, to znám. To jsme dávali už v autě, takový s kamenem a pěkně mě potom teda svěděly nohy. Tak to je model, teda. Tyjo, podívej se na ten sound systém. Vidíš to? To jsou spojený, tyhle, co to je za bedny? To je kydlitek, zmatlatek a pytel, on se dá dohromady. To jsou rychtáři, tyjo. Ale všimně si toho, oni vůbec nemají vyškáče, ne? Předáky, tyjo, to ukradli někde na nádraží, to jsou to, basáky to někde stloukli, tyjo, někde v garáži. A ty fáze, když se jim to bije, ty vole, to je děsný. A vůbec ten strobáč, vůbec nemají se synchronizovaný. To je prostě hrůza. Vazbím to na nějakém metalovém konzíku a to nebudu poslouchat. No, a to je to samý jako u nás, u babičky, na diskotéce. Tam ty jedny kluci, oni zapojili zesilováč, takové té díry, jak se dává myčka na nádobí. No a normálně jim to celý vybuchlo. Ježiš, to je, tyjo, to jsou tojové. Pochopné, to jsou fáze. Máš na to takyhle měřáky. Viděl jsi někdy měřáka? Čekuj, ne. Ale máš dipol, ne. A prostě jako to tam vrazíš dovnitř a ti to leze ven, ne. To je sinusoida a jedeš, ne. Prostě vidíš fáze. Jo. A prostě musíš si čekovat, hlavně tu amplitudu, ne, aby to nepřekročilo. A prostě do pohody, fakt jako to je důležitý tohleto. No a mě taky napadlo, je on docela hlad. Jako nejsou tu někde nějaký klobásky třeba? Cože klobásky? Co? Žrát mrtvý zvířata? To si poškodíš karmu. To je moc, co to sem jezdí. Ne, tyjo, jako tady maximálně vegetariánský sojový papriků gulášek, to jo. A nebo když na tebe koukám, tyjo, ty jsi taky jak kostek kůže, tyjo, to je moc, no. A já mám v káze naklíčenou cizrnu, no, a to je féchálka, jako. Já už to žeru hafolet, ne, čekuj sval normálně, takovýhle jsem chlapík. No. A můžete pít normálně panáky? Aj, jasně, páky jsou v pohodě, jsou vydestilovaný kytičky, to je v cajku. Těm si jako žádnou karmu nepoškodíš, to je dobrý, jo. A to je docela třeba přitulovat, co? No. A zima, co? No, studený noce. Ale tak, když na tebe koukám, bys mohla nějakýho panáka u nás dát, co? No, trochu pokecáme o životě a tak, víš jak, ne? A máš nějaký prachy? No, já jsem je půjčila Emilkovi. No, tak tam je máš dobře uložený, to. No nic, tak zakalíme u nás, já tě zvu, pojď, dáme. Tak jo. Ne, musíš si prostě dávat pozor na ty fáze, jako prostě, kam? No, prostě ty očekovací. Ty asi nemáš žádný pití, vej? Ne. Jo, tady mají stejně, no, tak Ty vole, Franto, kde se flákáš? Malá křeč a víš proč? Protože jsi nedal to mlíko. Chodfordom, kde jsi byl? Už je hledám 3 hodiny. Já zapomněl, chápeš? Vole, kde jsi tu děvku našel? Tak to není. Jsme jí hledali boyfrienda, kalíka. Boyfriend, Bekovek slandicht. Ne, my jsme opravdu hledali. Fakt nic nebylo. Ty, nechám tě pár minut a ty tu balíš rostenky, ty prase. Zas mi zahýbas, jo. Ik ken die achterbakse van je, waar je ti nevěř. Ne, tak to není, skutečně, my jsme hledali, že Bekovek, co se tady děje? Tady máš haranta, tak se ty staré, vole. Tak tě žádné na tobě. No. Ne, mělo boyfrienda. Paní. Chodvodoma, kurva, co si to tu rozjízdíš? Nic nebylo, jako pohoda. Teď já jdu kalit, budu spát venku, vrátím se zítra a se vrátím, chce bakána byla uklízena a na nakarmení je planky vyměněný. Jo, vyměním planky. Jasný. Jo, jasný.
pohodá s manželem. On je za každou holkou vždycky. Furt stejnej, co? Furt stejný, co? Hej, ale no já asi budu hrát tam. Tak já se přijdu podívat. Ale já musím na záchod, můžeš mi proměnit otázky? Lopatku máš? Dobře, mám. Hele, vole, co to zkoušíš? Ty hnusnej čorkaři, takovej. Kosy, ty jste měli lámat ruce. Já, to bolí, nech mě bejt. Co si musel do prdele mysli, jestli nějaká super žena? Tak tohle tě bude bolet ještě víc. Ještě ti možná zlomím něco na cestu, ty. Jo, něco mi tam prasklo, ona mi zlomila ruku. Pomoc! Neřvi tady jak tur, to byla jenom šlachaty. To ti přijde normální, načahorovat na akci. No ne, jenže já musím. Jak musíš? Proč musíš? No, musím si šlehnout. Nemám na nás, že pokud neseženu nějaký kachle, tak dostanu Ačko. Podívej, jak se třesu. Přeseš, jo. Tak tímhle mě neoblafneš, ty. Smažko. Ty jo, kdybys měla tak spackaný život, jako mám já. Jaký spackanej? O čem to zas mluvíš, co to plácáš, ty? Ty jo, matku mi zabil Spartakiádní vrah. Otce za to zašili na 20 let. Od 4 mě vychovala pedofilní babička. V 5 jsem zdrnul a chytnul se špatný party. To víš, no, z pasťáku do pasťáku. Začínal jsem na Toulenu, no pak lepidlo Vulkán. Piko, ty to vidíš, jsem na Heráku, potřebuji nášlep. O, to je výborná pohádka, a měl jsi to rozmyslet dřív, než jsi začal čorovat. Ale, ale stojí Benga u vjezdu, se tam půjdem podívat, ne? Ne, víš co, já jsem podmínce, už mi zbývám 6 měsíců, když mě zbalej, jak půjdu se jí natvrdo. Jo? To jsi se měl rozmyslet dřív, než jsi začal čorovat. Jdeme! Já už to nikdy neudělám, nikdy Nekecej, kraviny! Jdeme! Hej, ty jo, co to tu provádíte? Něčo, Ty toho typa znáš! Hej, to je Ferry, on s námi bydlel ve squatu v Utrechtu. No, a teďka je to čorkař na kedře a chtěl ti ohnout Ty jo, desky. Ferry, ty nejsi v tom Španělsku. No, víš co, mě tam trošku kručilo žíle, tak jsem si udělal nejlepší. Víš co, Ferry je dobrý typek a občas pícha se jen v prdeli, ale pusto. No to ani náhodou! Teďka dostane půl roku na tvrdo, zrovna ho tamhle vedu, Bengu. Jsme jak nějakou práci. Pusto. Pustím. Nepustím. Desky jsou tady a všechno je v pohodě. Ona má pravdu, fakt. Ale ještě jednou tě tady potkám a s kémama ti tak zmalujeme si lopatkama, že to nevíte. Sorry, nebylo líto. To je hrozný, čau. Tak jo. Eh, 20 000, 21,5, 22, 23, to abych začal znova. 20 000, 21, 21,5, 22, 23,5, 24, tohle euro nebo co? Jsem 23 000, 23,5. Hej šéfe, měl bys chvilku? Moje odprejskni. Ale co pak? Co tak žurta? Jenom takový malý dotázeček, ne? A co byste potřeboval, pane? No já jenom, jestli by se tady, víš co, nedalo něco, víš co, koupit. Já nic nevím, já nic nemám, pane. Aha. Aha.
A co si od tebe tamhle ty dvě holky kupovaly? Co teďkon tady byly? No, víte, oni mi půjčovali na pivko. Aha, ale. A to tady mají to pivko? Koukám pěkně předražený, co? No. Víte, já mám velkou spotřebu. Jo, aha! Hele, OK. Tak jestli to nechci řešit tady na louce, tak může mít k nám do auta tamhle. A tam to můžeme jako vyřídit v privátku, víš co? Do auta, no to ne, co po mně chcete, ať nemám, ať nevím, pomoc, kam pádíš? Co blbne? Tady ti něco vypadlo! To je magor, vole. Ty bláho! To jsou ty nový papíry, co o jich mluvili kluci v Karlovkách. No ty bláho! To je magor. No to se musí založit. No jo. Se? Ale jak se to dávkuje? Ty vole. Tak já zkusím třeba 3 založit. No a když to nebude stačit, tak se přiloží, co? A jestli to je fér, co? To je OK. To je OK. Ten byl tak hustý, asi budu jezdit teďka s nima. A on mi vyprávěl takových spoustu hustých věcí. Třeba víte, že to LSD, že to vymyslel nějaký týpek, když šel na kole a pak to dávali delfínům. To je přece strašně hustý, ne? No to je hustý. Ty vole, co si objevila Ameriku, co? To já se mi stala věc, hele. Jsem normálně hlídala kámošce desky, přišel tam nějaký čorkař, chtěl je očorovat, tak jsem chtěla dopíst k bankům a oni se nakonec znali, ne? Co tam nedovedla, no. Mazec jako, mazec. Co ty? Bimbouši, lamači roštěnčích srdcí. Jak si dopad? Ale jsem potkal jednu holku, no. Ale nic z toho stejně nebylo. Počkej, jak nebylo? Přece brejkneš každou. Co to bylo za holku, pověz mi. Taková jedna Němka z Berlína. Nás nebyla tak špatná, no. Vlastně byla docela super. No? No a kde je problém? Ty jo, tak s ní pojedeš do Berlína, ne? A dáš si tam nějaký ty breaky, uvidíš, co z toho bude. Když z toho nic nebude, tak tam je takových jiných objektů k breakování, to nenajdeš ani v Praze, tohle.
A to jako my jsme to spolu rozjeli, víš co? To jako break byl, nejsem žádný máslo, ne? Ale víš co, no. Jo, počkej. On se ti nepostavil. Ale ne, to tak bylo v Oaklandu. A jak jsem byl takový vykalený a zulený, tak jsem zapomněl na gumu. Ty jo. On má asi AIDS. Ty seš mu jak hovado chlape, no to je mazec. Mně to asi tak vtipný nepřijde, jako. Ale tam mě jo. No nic no, tak počkej, tak víš co? Si nebrejkneš. Dlouho. Půjdeš na testy, pak uvidíš. No a do té doby se asi poseru strachy. No tak si měl rozmyslet dřív. Blbec. Hele, slečno, systémačko, už je s lopatkou. Kde je ten tvůj nabíječ slavnej? Tady tvrdneme půl dne jak trubky, kouřit jsem z toho začala. No jak já to mám asi vědět, co jako, kde on je? Tak můžeme ještě chvilku počkat a já vám mezi tím můžu vyprávět, na co se používá třeba lopatka v lese. Ježišmarja. Jsem slyšel 5krát. Richta, pičo! Richta, jedem! Koukněte na mě! Oni tady stojí jak větý ludry a vůbec nekalej! Emile, co to s tebou je? Je úterý, je ti to jasný? A my už tady trčíme 2 dny? No, tak jedem, ne? Tak jedem! Co jsme nejeli? Co čučíte? Jedem, ne? No jako, to mi neříkej, že chceš v takovémhle stavu teda řídit. Tak už, ty vole, tak už jsi řídil větší opici, ne? No to teda ani náhodou. Ale co blbnete, jedem, ne? Nasedáme, ne? Tady je málo rozjetej. Nasedáme, ne? Zasedáme, jo? No. Ale chtěl bys nám to auto taky odemknout? Máme tam schovaný věci celou tu dobu, co ses někde sjížděl, ty! A? Šampóne! No? No? A? Aha. Klíče? Aha. Já jsem nechal klíče od auta. Jo, stopem Bych asi. je nechal uvolně. Ne, ale tam se neměl ještě. Hej, možný. Šáva. Propadli do boty. Propadli do boty. Hej, co, vole. Hej, co, hej, tak šup, nasedat. Se těším do sprchy. Začínám mít strach. Co čučíte? Štve, jste se vykalili a teď vám blivno, co? Ale mě taky. Tak jedem, ne?
TikTok znamená pro mě to jedině change. Tenhle TikTok, hele, já ti můžu říct, že tenhle TikTok jako i byl dobrý, ale hodně byl lepší. A tady ten TikTok se dá srovnávat s TikTokem před 2 rokama s Boninovem. Je hodně dobrý a nevím, proč ty lidi tady ještě nejsou, nehrajou.